Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, hlavu 21, která má název Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. No a budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. A teď právě se probíráme různými projevy Vladimíra Iljiče Lenina, které autoři uvedli takto. Po vyhodnocení výsledků reform vzdělávacího systému prováděných liberály v postsovětských letech se mnohé z toho, co V.I. Lenin řekl před 100 lety, stalo opět aktuálním. No a my jsme četli dvě stati tady z toho a teď začneme u třetí. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Pro komunistu všechna mravnost spočívá v té semknuté solidární kázni a uvědomělém masovém boji proti vykořisťovatelům. My v žádnou věčnou mravnost nevěříme a klam různých těch pohádek o mravnosti odhalujeme. Mravnost slouží k tomu, aby se lidská společnost pozdvihla výše, zbavila vykořisťování práce. Ještě jednou. Mravnost slouží k tomu, aby se lidská společnost pozdvihla výše, zbavila vykořisťování práce. Abychom to uskutečnili, potřebujeme to pokolení mládeže, které se v situaci ukázněného urputného boje s buržoazií začalo proměňovat v uvědomělé lidi. Poznámka k tomu, ve většině případů v kontextu bolševické literatury jako uvědomělý člověk nebo uvědomělý pracující a podobně je označován člověk jednající na základě uvědoměle projevované vůle v souladu s úkoly budování komunismu jako společnosti, ve které jsou všichni svobodní a proto v ní není místo pro vykořisťování člověka člověkem. A zase se vrátíme zpátky, ještě jednou, abychom to uskutečnili, potřebujeme to pokolení mládeže, které se v situaci ukázněného urputného boje s buržoazií začalo proměňovat v uvědomělé lidi. V tomto boji takové pokolení vychová skutečné komunisty a tomuto boji musí podřídit a spojit s ním každý krok svého učení, vzdělávání i výchovy. Výchova komunistické mládeže nesmí spočívat v tom, že bude častována různými sladkými řečičkami a mravními pravidly. V tom výchova nespočívá, až když lidé vidí, jak jejich otcové a matky žijí pod útlakem statkářů a kapitalistů, když oni sami zakoušejí ta muka, jaká postihují ty, co začnou bojovat proti vykořisťovatelům, když vidí, jaké oběti stojí pokračovat v tomto boji, aby si ubránili vybojované, jakým lítým nepřítelem jsou statkáři a kapitalisté, to myslím vidíme teď již velmi plasticky i my v naší současnosti, to tyto okolnosti z těch lidí vychovávají komunisty. Ještě jednou, to tyto okolnosti z těch lidí vychovávají komunisty. V základu komunistické mravnosti leží boj za upevnění a dokončení nastolení komunismu. To je to, v čem spočívá základ komunistické výchovy, vzdělávání a učení. To je to, v čem spočívá odpověď na otázku, jak je zapotřebí učit se komunismu. Tady to je z díla V.I. Lenin, Úkoly svazů mládeže, sebrané spisy, vydání 5. díl 41. A autoři, a vůbec se nejednalo o slova, která by nepadla na úrodnou půdu, neboť odpovídala touhám lidí po lepším životě, než byl ten v ruském impériu. Takže mnozí lidé byli mravně připraveni takový život budovat vlastní prací.
A zase další citát. První komunistická sobotní brigáda Subotnik proběhla v depu Moskva Sortirovočnaja Moskevsko-Kazaňské železnice 12. dubna 1919. A tato brigáda mimochodem nezačala sobotního rána, ale v noci na sobotu. Do provozu depa Moskva Sortirovočnaja se po pracovním dnu vrátila skupina dělníků v počtu 15 lidí, ze kterých bylo 13 komunistů a 2 sympatizanti, a začala opravovat parní lokomotivy. Jak se uvádí v zápisu protokolu organizátora této akce, předsedy komunistické buňky depa, I. je Buraková, tak tito lidé pracovali bez přestávky do 6. hodiny ranní, celkem 10 hodin, a provedli opravu a běžnou údržbu tří parních lokomotiv číslo 358, 4 a 7024. Práce probíhala družně a dařila se jako nikdy dříve. Poznámka: parní lokomotiva OV nebo O pomlčka 7024 je od roku 1959, do té doby byla v provozu různě po železnicích SSSR, jako památník prvního subotníku vystavena v depu Moskva Sortirovočnaja Moskevsko-Kazaňské železnice. Odešly pouze ojnice spojující pístní tyče stroje s koly hnací nápravy. Je na ní umístěna památeční deska, na které jsou vyjmenováni všichni účastníci první komunistické sobotní brigády z 12. dubna 1919. A zase zpátky. V 6 hodin ráno se proletáři sešli ve služebním vagónu, kde odpočívali, pili čaj, probírali svou práci a rozhodli se takovou noční ze soboty na neděli provádět každý týden. 10. května 1919 proběhla první masová komunistická sobotní brigáda na Moskevsko-Kazaňské železnici, které se již účastnilo 205 lidí. Po této události Lenin napsal svůj článek Velký počin v závorce o hrdinství pracujících v Týlu ke komunistickým subotníkům, který byl zveřejněn v samostatné brožurce v červenci roku 1919. Podle Leninova názoru byla tato iniciativa moskevských železničářů, kterou se inspirovali v průmyslových podnicích, projevem hrdinství pracujících mas, které začaly s praktickou výstavbou socialismu. Subotníky byly vyjádřením nového, v uvozovkách dobrovolného přístupu k práci za situace ekonomického poklesu a hladu v tehdejším Rusku. Ve svém článku Velký počin V.I. Lenin psal: hrdinství pracujících mas uvědoměle přinášejících oběť pro vítězství socialismu, tak přesně to je tím základem nové soudružské kázně v Rudé armádě, jejího obrození, upevnění a růstu. Ale nemenší pozornost zasluhuje hrdinství pracujících v Týlu. Přímo gigantický význam v tomto ohledu mají komunistické subotníky organizované pracujícími z jejich vlastní iniciativy. Zdálo by se, že je to jen začátek, jenže je to začátek mimořádně důležitý. Je to začátek převratu daleko těžšího, podstatnějšího, vnitřnějšího a rozhodnějšího než samotné svržení buržoazie, neboť se jedná o vítězství nad vlastní zkostnatělostí, prostopášností, maloburžoázním egoismem, nad těmi zvyky, které proklatý kapitalismus zanechal jako dědictví dělníkovi i rolníkovi. Až bude toto vítězství upevněno, tak potom, tehdy a jedině tehdy, se návrat zpět ke kapitalismu stane nemožným a komunismus se stane skutečně neporazitelným. Dále V.I. Lenin cituje článek zveřejněný v novinách Pravda dne 17. května 1919.
Ukázalo se, že kvůli nedostatku pracovních sil a slabé intenzitě práce se zpožďují naléhavé objednávky a spěšné opravy parních lokomotiv. Proto bylo 7. května na společné schůzi komunistů a jejich sympatizantů okrsku Moskevsko-Kazaňské železnice rozhodnuto o přechodu od slov o potřebě přispět k vítězství nad Kolčakem k činům. V předloženém návrhu se uvádělo, kvůli těžké vnitřní a vnější situaci musí komunisté a jejich sympatizanti pro získání převahy nad třídním nepřítelem znovu napnout své síly a utrhnout si ze svého odpočinku ještě hodinu práce, to jest prodloužit si svůj pracovní den o hodinu, sumarizovat ho a v sobotu jednorázově fyzicky odpracovat 6 hodin, aby tak byly okamžitě vyrobeny reálné hodnoty. A s ohledem na to, že komunisté nesmí litovat svého zdraví ani života pro obranu výdobytků revoluce, bude tato práce odváděna bezplatně. Tato komunistická sobota bude zavedena v celém okrsku do úplného vítězství nad Kolčakem. Po určitém zaváhání byl tento návrh přijat jednohlasně. V sobotu 10. května se v 6 hodin večer jako vojáci dostavili komunisté a jejich sympatizanti do práce, utvořili řady a bez zádrhelů byli mistry přiděleni na pracoviště. A teď další. Stať. Celková hodnota práce při běžné mzdě je 5000 rublů a 1,5krát více za přesčasy. Intenzita práce při vyšší zátěži než u běžných pracujících 270%. Ostatní práce mají přibližně stejnou intenzitu. Odstraněno bylo zpožďování objednávek spěšných kvůli nedostatku pracovní síly a průtahům od 7 dnů do 3 měsíců. Práce byly prováděny pomocí nástrojů se závadami, lehce odstranitelnými, zdržujícími jednotlivé skupiny od 30 do 40 minut. Administrativa, která měla řídit práce, sotva stačila připravovat nové a možná bylo i trochu nadsazené to prohlášení starého mistra, že za komunistický subotník bylo uděláno tolik práce, kolik za celý týden odvedou neuvědomělí a liknaví pracovníci. Vzhledem k tomu, že se práce účastnili i upřímní přívrženci sovětské moci a očekává se příliv dalších takových v budoucích sobotách a s ohledem na přání dalších okresů vzít si příklad z komunistů, železničářů Moskevsko-Kazaňské železnice, se podrobněji podívám na organizační stránku na základě informací přímo z míst prací. Prací se účastnilo asi 10% komunistů přímo z daných pracovišť. Ostatní z odpovědných míst i ti zvolení od komisaře železnice po komisaře pro konkrétní závod a také odboráři a lidé z vedení i z komisariátu železnic. Nadšení a svornost byly při pracích nevídané, když bez nadávek a sporů dělníci, lidé z kanceláří i vedení společně popadli okolek 40-pudového kola, osobní parní lokomotivy a kouleli ho na místo jako pracovití mravenečkové, tak se v srdci rodil vřelý pocit radosti z kolektivní práce a upevňovala se víra v nezvratnost vítězství dělnické třídy. Světoví dravci neudusí vítěze dělníky, vnitřní sabotéři se nedočkají svého Kolčaka. Po skončení prací byly přítomní svědky nevídaného obrázku. Stovka komunistů, unavených, ale s radostnými ohníčky v očích, oslavila úspěšně provedené práce slavnostními tóny internacionály, až se zdálo, že tyto vítězné tóny, vítězné hymny proniknou za stěny, roznesou se po dělnické Moskvě a jako vlny od vhozeného kamene se rozběhnou po dělnickém Rusku a vzpruží unavené a liknavé.
Dále V.I. Lenin hodnotí to, co se stalo, a perspektivy této sociální lidové, nikoli elitářské, iniciativy. Nevolnická organizace společenské práce byla postavena na kázni udržované pomocí hole a využívala nevědomost a zdeptanost pracujících, které okrádala a ponižovala hrstka statkářů. Kapitalistická organizace společenské práce byla postavena na kázni udržované pomocí hladu a nesmírná masa dělníků zůstávala bez ohledu na veškerý pokrok buržoázní kultury a buržoázní demokracie v těch nejvyspělejších, civilizovaných a demokratických republikách nevědomou a zdeptanou masou najatých otroků nebo ušlápnutých rolníků, které okrádala a ponižovala hrstka kapitalistů. Komunistická organizace společenské práce, ke které je prvním krokem socialismus, je postavena a čím dále tím více bude postavena na svobodné a uvědomělé kázni samotných pracujících, kteří svrhli jarmo statkářů i kapitalistů. Tato nová kázeň nespadla z nebe, ani se nezrodila z dobrých přání. Ona vyrůstá z materiálních podmínek kapitalistické velkovýroby, jen z nich. Bez nich by nebyla možná. Poslední odstavec je nutné vysvětlit. Ten odstavec, tato nová kázeň nespadla z nebe, ani se nezrodila z dobrých přání, ona vyrůstá z materiálních podmínek kapitalistické velkovýroby, jen z nich. Bez nich by nebyla možná. Takže tento odstavec je nutné vysvětlit, píší autoři. Kapitalismus, který se od počátku formoval na základě individuálního soukromého podnikání, vytváří systém výroby v přerozdělování produkce, v závorce technologie a organizace, na základě kolektivní odborně specializované práce. Přitom vzniká to, co marxismus označuje termínem hlavní rozpor kapitalismu. Rozpor mezi společenským charakterem výroby a soukromicko-kapitalistickou formou přisvojování si produktů práce. Podstata tohoto v uvozovkách a hlavního rozporu kapitalismu spočívá v tom, že produkt vytvářelo svou prací množství lidí a vlastníkem výsledku této práce se stává vlastník kapitálu vloženého do podniku a do výrobního procesu. V liberálně buržoázním chápání světa je to normou, jejímž ideálem je, aby najatý pracovník pracoval a orientoval se přitom na mzdu, to jest vydělával peníze, a ne na výsledek práce jako takový. Výsledek přece není v jeho kompetenci a podnikatel musí organizovat podnik tak, aby dosáhl jeho rentability a získal co možná nejvyšší zisk, a ne kvůli výsledku z práce podniku jako takovému. Takže se vysokého zisku může dosahovat i na úkor výsledku jako takového. To znamená, v tomto systému vládne kapitalokracie, ve které jsou všichni otroky, nevolníky peněz, jak kapitalisté, vlastníci kapitálů, podniků, produkce, tak i najímaní pracovníci, jejichž kolektivní prací je zajišťována funkční způsobilost všech podniků, které všechny vytvářejí produkci. To znamená, že pokud nebudou peníze na zaplacení práce a produkce, nebude práce ani produkce, a to i v případě, že společnost by tuto produkci potřebovala a její znalosti jí plně umožňují tuto produkci vyrobit v potřebné kvalitě a v dostatečném množství. Motivace k jakékoliv činnosti je v konečném výsledku vždy psychologického charakteru. Ve vztahu k práci to znamená, že pro člověka práce nesmí postrádat svůj smysl, a to platí jak pro individuální, tak i pro kolektivní práci. Ale smysl pracovní činnosti je u každého člověka celkově
podmíněn jeho reálnou mravností a sformovaným chápáním světa, se kterým je určitým mravně podmíněným způsobem spojen i smysl pracovní činnosti. A následuje stať, která má název O smyslu práce. V historicky sformované kultuře globální civilizace je typologie motivace k práci, to jest smysl práce, následující. V získání výsledku jako takového v jeho materiální nebo informačně algoritmické podobě. To je jedna varianta. K tomu tady máme hned poznámku. Vytvořit nějaký ve své podstatě nemateriální produkt, informační modul nebo algoritmus umožňující řešit nějaké jiné úkoly. Takže ještě jednou. V historicky sformované kultuře globální civilizace je typologie motivace k práci, to jest smysl práce, v následujícím. A teď je první možnost. V získání výsledku jako takového v jeho materiální nebo informačně algoritmické podobě. To materiální, to znamená samozřejmě vytvořit nějaký produkt, jehož podstata je určena charakteristikami matérie, ze které je vyroben, což umožňuje s jeho pomocí uspokojovat nějaké potřeby. Další bod, v získání peněz bez ohledu na výsledek práce v jeho materiálním nebo informačně algoritmickém vyjádření. A třetí bod, a v získání výsledku jako takového v jeho materiální nebo informačně algoritmické podobě a v získání peněz. Přičemž tato poslední varianta je také variabilní. Výsledek jako takový a peníze mají stejnou prioritu, nebo výsledek má vyšší prioritu než platba za práci a pokrytí z ní vlastních výdajů spojených s prací, to jest se získáním výsledku, anebo peníze mají vyšší prioritu než výsledek práce jako takový ve svém materiálním nebo informačně algoritmickém vyjádření. Další bod. To, co je v předchozích bodech výše vyčleněno tučně, je normální motivace k práci ve společnosti svobodných lidí, kde je předpoklad získat maximálně vysoký výsledek v kvalitě, jaké je pracovník schopen dosáhnout, a když si pracovník uvědomí, že není schopen dosáhnout minimálně přijatelné požadované úrovně kvality, tak takovou práci odmítne. Jenže tuto charakteristiku doprovází i něco, co nebylo nahlas vyřčeno. Jestliže je výsledek práce objektivně zaměřen na společenský rozvoj a ne na uspokojování degradačně parazitických potřeb nebo na vytváření a udržování degradačních procesů. To je civilizační ideál ruské mnohonárodnostní civilizace a bolševismu ve vztahu k práci a jejímu výsledku. Tady k tomu ještě poznámky, tak nejprve k tomu vytváření a udržování degradačních procesů. Pokud je tato nevyřčenost de facto popírána, to jest pokud výsledek práce vytváří nebo podporuje degradačně parazitické procesy, odpovídá to charakteru činnosti pohlavárů a pánů davoelitářských kultur, pro které není vlastnictví peněz smyslem života a jejich činnosti, ale prostředkem dosahování jiných, nepeněžních, svou podstatou neobchodních smyslů v závorce cílů, jejich činnosti. To znamená, že je to charakteristické pro tu úroveň, kde jsou peníze dobrým sluhou, ale ne pánem pro toho, kdo je vlastní, ale pro otroky, pomlčka, nevolníky, peněz. Teď ještě poznámka k tomu, že výsledek jako takový a peníze mají stejnou
prioritu, pokud se týká smyslu té práce. To znamená, že slíbený nebo očekávaný výsledek práce nemůže být zákazníkovi, spotřebiteli, ze strany zhotovitele dodán za nižší cenu a ze strany zákazníka za určitou cenu nemůže být přijat výsledek v kvalitě nižší, než se očekává na základě principu, to se rozumí samo sebou, nebo bylo přímo smluvně dohodnuto. Kdežto tam u té varianty, kdy peníze mají vyšší prioritu než výsledek práce jako takový ve svém materiálním nebo informačně algoritmickém vyjádření, takže zákazníkovi, spotřebiteli je za dohodnutou cenu přípustné dodat výsledek s horšími charakteristikami, než se očekávalo nebo bylo přímo smluvně při objednávce dohodnuto. Ošizení zákazníka, v závorce spotřebitele, je přípustné a pokud se ho ošidit nepodaří, musí mu být výsledek vnucen nějakými jinými prostředky. V každé z těchto variant je nutné si peníze od zákazníka, závorce spotřebitele, vymoci v dohodnutém nebo dokonce větším objemu. Ze strany spotřebitele je nutné zhotovitele cestou podvodu nebo jinými prostředky donutit dodat žádoucí výsledek, pokud ne zcela bezplatně, tak za co nejnižší cenu, a to i za předpokladu, že zakázka pro něj nebude rentabilní. Tak to se bohužel po roce 89 děje poměrně často. A teď se vrátíme zase k základnímu textu a budeme pokračovat. Říkali jsme, nebo četli jsme, co je civilizačním ideálem ruské mnohonárodnostní civilizace a bolševismu ve vztahu k práci a jejímu výsledku. A pouze tento ideál umožňuje vzájemně tak, aby se doplňovaly, koordinovat vektory cílů, v závorce zájmy rozvoje pracovníka, kolektivu, státnosti a společnosti. To, co je výše vyčleněno kurzívou, obyčejnou i tučnou, je charakteristické pro všechny kultury, ve kterých je člověk otrokem, nevolníkem peněz, jen s tím rozdílem, že to, co je vyčleněno obyčejnou kurzívou, tak se na to podíváme, získání peněz bez ohledu na výsledek práce v jeho materiálním nebo informačně algoritmickém vyjádření a dále výsledek jako takový a peníze mají stejnou prioritu, tak v těchto případech je pro otroky, pomlčka nevolníky, buržoázně liberální kultury uzákoněnou normou. Zatímco to, co je tučnou kurzívou, a to je ten případ, kdy peníze mají vyšší prioritu než výsledek práce jako takový ve svém materiálním nebo informačně algoritmickém vyjádření, tak toto, pokud se v buržoázně liberální kultuře v životě realizuje, je právně kvalifikováno jako podvod poskytování služeb a výrobků v neodpovídající kvalitě, porušení smluvních závazků a tak dále. Jenže na Rusy je to normou v uvozovkách obchodní etiky jak pro lumpen, tak i pro tu část obyčejných lidí, kteří se již měli možnost přesvědčit o tom, co v uvozovkách dobrého jim přináší vládnoucí elita, a tak, když nemají po ruce žádné alternativy k davoelitářství, prostě sabotují protilidovou politiku této egoistické elity, která se tak bezstarostně a nezodpovědně ke společnosti chová. A také je to etickou normou pro představitele elity v jejich vztahu ke v uvozovkách svobodným prostáčkům a k těm, co už se proměnili v nevolníky. To, co bylo vyčleněno tučnou kurzívou v předchozím odstavci, je jedním z hlavních problémů postsovětského Ruska a představuje takovou hrozbu pro jeho budoucnost, že by se Rusko také mohlo stát historickou minulostí. To je to, co jsem četla před chvílí. A dlužno podotknout, že je to problémem nejen v Rusku, ale také u nás a prakticky asi všude v
téměř všude na světě, minimálně západní Evropa, USA, Rusko a podobně. Pokračujeme. Takže když se zamyslíme nad tím, co bylo řečeno v odstavcích vyčleněných od hlavního textu hvězdičkami, to jsme právě dočetli, to byl ten smysl práce, ta stať o smyslu práce, tak ty subotníky organizované samotnými pracujícími nebyly ani tak významné tím, kolik se při nich opravilo parních lokomotiv nebo vyrobilo nové produkce, nebo jaká byla jejich produktivita práce. Byly významné tím, že se přes ně začala ve společnosti šířit výše uvedená normální motivace k práci, charakteristická pro společnost svobodných lidí, čímž docházelo k přeměně společnosti, lidé se tak při práci učili komunismu. Nešlo o státem přikázanou práci na panském, podobnou té z doby nevolnického práva, aby museli nevolníci bezplatně pracovat na báťušku milost pána, neboť tehdy výsledek jejich práce náležel milost pánovi, kdežto výsledky z práce při subotnicích byly přínosem pro celou společnost, včetně samotných účastníků subotniků. Státní prací na panském se subotniky začaly stávat v míře toho, jak se byrokracie transformovala ve vykořisťovatelskou třídu a začala iniciativu lidí zaměňovat za různorodé způsoby, jak lidi přinutit k bezplatné rituální práci. Subotníky se proměnily ve státní rituální práci na panském až v poststalinské době a do té doby se nezištná práce pro společné blaho, charakteristická pro společnost svobodných lidí, v sovětské společnosti šířila a státní politika přerozdělování mzdy podle odvětví, regionů, profesí a úrovně kvalifikací to jen doprovázela. A tento přístup k práci s motivací na výsledek jako takový, místo motivace zaměřené na odměnu, se projevoval dokonce i v tom nechvalně známém gulagu. Kniha Kanál J.V. Stalina, napsaná kolektivem spisovatelů v čele s A.M. Gorkým, vypráví o výstavbě Bělomořsko-Baltského kanálu. Nepíše se v ní ovšem, co se dělo v gulagu, to znamená neříká celou pravdu, ale zároveň také není pouhým výmyslem. Ta část pravdy, o které pojednává, spočívá v tom, že mezi vězni bylo hodně lidí, kteří se nikdy dříve ve svém životě nezabývali ničím jiným než kriminalitou. Kasaři s předrevoluční praxí, kapsáři, rekrutující se z bezprizorních dětí v dobách občanské války a rozvratu a tak dále. A poctivou prací si doposud nevydělali ani kopějku. Při výstavbě kanálu mnozí z nich získali profese a pocítili morální uspokojení z tvořivé práce. Po ukončení výstavby kanálu byla většina vězňů osvobozena a ti, kteří nejlépe pracovali, byli osvobozeni s čistým trestním rejstříkem a byly jim uděleny čestné odznaky. Nejlepšímu úderníkovi BBK OGPU Bělomořsko-Baltského kanálu, sjednocená státní politická správa, a ti nejlepší z nejlepších byli navíc oceněni řády Sovětského svazu, přičemž mnozí lidé, kteří získali profese při výstavbě kanálu, se již nevrátili do kriminálního světa a v podobě celých brigád založených na soudružských principech v průběhu výstavby Bělomořsko-Baltského kanálu odjížděli na nové stavby, na kterých svou příkladnou prací sloužili příkladem tamním vznikajícím pracovním kolektivům. Kniha Kanál J.V. Stalina byla vydána v roce 1934, takže by ji bylo možné hodnotit jako v uvozovkách nestoudně lživou bolševickou propagandu, ale kniha Námořnictvo, které zlikvidoval Chruščov, autor A.B. Širokorad, byla vydána v roce 2004. Mimo jiné jsou v ní také uvedeny vzpomínky na práci v uvozovkách Šaraškách, v závorce
tajné vědecko-výzkumné ústavy a zvláštní konstrukční kanceláře, kde pracovali i vězni, ve kterých ve 30. letech 20. století uvěznění inženýři projektovali lodní dělostřelectvo a další lodní zařízení. A na podiv liberálů tam lidé pracovali svědomitě, jako by nebyli bývali uvězněni na základě falešných a nespravedlivých obvinění. Kromě toho se jeden z liberálů sám prořeknul, když si uvědomil, co přesně tím dosvědčuje. Ve 30. letech UV VKPB provedl několik speciálních odvodů dělnické mládeže, komunistů a komsomolců do vojenských škol s cílem upevnit dělnickou vrstvu v důstojnickém sboru dělnicko-rolnické rudé armády a dělnicko-rolnického rudého námořnictva. Liberál, který se vetřel do VKPB, byl na základě tohoto speciálního odvodu poslán do letecké vojenské školy, což mu zabránilo zrealizovat jeho vysoká hnutí duše. To je v uvozovkách. Když přijel do školy, tak odmítl studovat a vstoupit do vojenské služby, za což byl vojenským soudem odsouzen ke 3 letům v nápravě pracovních táborech. Podle jeho názoru zcela nevinně a v uvozovkách za nic. Ve vlaku na cestě do místa trestu rozprávěl s kriminálníkem rekrutovaným z bezprizorních dětí z dob občanské války. Ten, když si vyposlechl tento jeho příběh, prohlásil: to kdyby mě poslali učit se na letce, tak bych se tedy učil. Jenže kriminálníkům s delší praxí byly podobné možnosti nedostupné. Poznámka. Přitom ten liberál tak nějak pozapomněl, že měl možnost na okresním výboru strany odmítnout nechat se odvést tímto speciálním odvodem organizovaným ústředním výborem, jenže to znamenalo také ukončit své členství ve straně a odevzdat stranický průkaz. Tak by zůstal civilistou, mohl jít na vysokou školu, získat profesi a žít do začátku války běžným životem. Jenže na okresním výboru strany buď ztratil odvahu vzdát se stranického průkazu, nebo ho partajní byrokraté zapomněli informovat o tomto jeho zákonném právu vyhnout se speciálnímu odvodu. Odevzdat stranický průkaz bylo v té době jediným v uvozovkách represivním opatřením za odmítnutí nechat se odvést na základě speciálního odvodu vyhlášeného UVVKPB. Učit se na vojenské škole a sloužit v dělnicko-rolnické rudé armádě a námořnictvu. Takových případů bylo více a nikdo za to neskončil ve vězení. A jdeme zase zpátky. Výmluvné je i to, jak bolševický přístup k práci hodnotili úspěšní kapitalisté. Sovětský letecký konstruktér A.S. Jakovlev ve svých pamětech Cíl života sděluje následující. Na začátku 30. let mu trn z paty vytrhla sovětská objednávka leteckého katapultu, který Heinkel vynalezl, a lodního letadla, jak sám píše ve svých pamětech. Brzy po úspěchu mého katapultu v Německu jsem začal dostávat početné zahraniční objednávky, ale tu nejdůležitější a nejsložitější jsem dostal z východu. Někdy na začátku 30. let mě Maria Huperc, což byla Heinklova sekretářka, informovala, že přišli 2 podezřelí pánové, nejspíš bolševici, a že by tedy raději byla přítomna naší schůzce a dávala na ně pozor. Ona je za takových okolností celkem dobrý tělesný strážce. Mí návštěvníci vstoupili a musím přiznat, že ve mně žádnou velkou důvěru nevzbudili. Dokonce se ani nepředstavili. Starší z nich mluvil pouze rusky a jeho kolega vše rychle překládal do němčiny. Jsem představitelem obchodní delegace SSSR v Berlíně, řekl ten starší s očima podezřele střílejícíma do stran a čekal, až jeho přítel tato jeho slova přeloží. Byl jsem pověřen zeptat se vás, zda byste byl schopen v co nejkratší lhůtě postavit katapult a lodní letadlo.
Odpovězte jednoduše ano nebo ne. To je vše, co potřebuji vědět. Zašleme vám technické podmínky a vy nás potom seznámíte s projekty. Pokud se nám budou líbit, obdržíte naši objednávku. Tady ještě poznámka k tomu. Sestavy katapult plus hydroplán se v těch letech rozmisťovaly na těžké dělostřelecké lodě, bitevní lodě s křižníky a křižníky, pardon, bitevní lodě a křižníky. Letadlo bylo potřebné k provádění průzkumu a korigování dalekonosné dělostřelecké palby. Letadlo bylo vystřelováno pomocí katapultu. Ve většině případů tvořila jeho základnu otočná příhradová konstrukce a po splnění úkolu přistálo na vodě a doplulo k lodi, na jejíž palubu bylo vyzdviženo pomocí jeřábu a opět umístěno do katapultu nebo na speciální plošinu. Na největších lodích pro něj měli krytý hangár. Sovětský svaz si u Heinkla objednal několik katapultů a letadel do výzbroje lodí dělnicko-rolnického rudého námořnictva. A teď jdeme zase zpátky k tomu rozhovoru. Nemohu říci nic špatného o poctivosti Rusů v obchodních vztazích. V lakonickém stylu mých hostů jsem odpověděl jednoduchým ano. Za dva dny jsem obdržel dokument s technickými podmínkami. O týden později se znovu objevili dva Rusové. Tentokrát se představili. Ukázalo se, že ten starší byl Alksnis, zástupce velitele rudého vojenského letectva, a ten mladší byl překladatel Sasnov. Dostal jsem objednávku na katapult a zkušební vzorek letadla. Jestliže to letadlo osvědčí se, řekl Alksnis, dostanete velkou objednávku. Uvidíme. Položili přede mě smlouvu obsahující několik desítek bodů a neuvěřitelné množství podrobností. Přesná data dodávek, kontrolu ze strany Rusů, obvyklé smluvní pokuty v případě nedodržení dodacích lhůt nebo snížení charakteristik v porovnání s těmi, co byly uvedeny v projektech. To nejdůležitější je dostat tu smlouvu, řekl jsem si, a s tím ostatním už si poradíme, až ji získáme. Tu objednávku Heinkel splnil. Letadla s katapultem byla ve stanovené lhůtě odeslána do SSR. V Heinklových pamětech dále čteme. Několik měsíců jsem o nich neslyšel, potom se nečekaně dostavil Alksnis a jako vždy bez nějakých okolků prohlásil. Ta létající loď je velmi dobrá, dostanete objednávku na výrobu 20 kusů. Napřed jsem nevěřil svým uším. To byla ta úplně největší objednávka jednoho typu letadla, kterou jsem vůbec kdy dostal. Pro experimentální podnik, jaký jsem měl, to byla mimořádně náročná práce. Zeptal jsem se, přejímací komise také přijede? Samozřejmě, a tentokrát bude početnější, odpověděl Alksnis. Hodně letadel vyžaduje hodně očí vidí lépe. Dále si Heinkel stěžuje na ruské kontroly. Šťourali se v každé maličkosti, mí lidé se jich nemohli zbavit. Stokrát přezkušovali materiály, přezkušovali každý drát, každý kousek plátna, každý dřevěný díl. Jejich kontrola mě brzy donutila zesílit svůj dozor. Najednou jsme začali pracovat s takovou přesností a v takovém tempu, jako nikdy dříve. No ne, říkal jsem si, vždyť jsem měl za to, že můj podnik pracuje jako dobře vyladěný orchestr, ale bolševici pracují lépe. To jsou věci. A další Heinklovo svědectví. Ta výroba letadel pro Rusy se pro mě ukázala být velice důležitou, neboť mi pomohla přežít strašnou krizi, která zachvátila nejen letecký, ale vůbec veškerý průmysl. A autoři? V letech velké vlastenecké války to bylo stejné. Ferapont Petrovič Golovatý...
1890 až 1951 sovětský kolchozník, jeden z iniciátorů celonárodního vlasteneckého hnutí, organizujícího sbírky prostředků do fondu Rudé armády v době Velké vlastenecké války, hrdina socialistické práce 1948, člen VKPB od roku 1944. On sám věnoval své úspory na výrobu dvou stíhacích letadel, která daroval letci Borisovi Nikolájevičovi Jerjominovi. AFP Golovatyj nebyl sám. Podobně se zachovali i další kolchozníci, kteří za své peníze kupovali letadla, tanky, děla a darovali je vojákům. Tady k tomu Jerjominovi, Boris Nikolájevič Jerjomin žil v letech 1913 až 2005, v roce 1942 major, který to potom dotáhl až na leteckého generálporučíka, hrdina Sovětského svazu. První letadlo Jak-1 mu bylo darováno v prosinci roku 1942 v průběhu Stalingradské bitvy. Nyní je jako exponát vystaveno v Saratovském muzeu. Druhé letadlo Jak-3, kterému Golovatyj daroval na konci května roku 1944, je v muzeu OKB AS Jakovleva. A zase základní text. Kiril Prokofjevič Orlovský 1895 až 1968, hrdina Sovětského svazu, hrdina socialistické práce, sloužil u státní bezpečnosti. V letech Velké vlastenecké války byl velitelem partizánského oddílu Sokoly v Baranovičeské oblasti Běloruska. V závorce v roce 1943 čítajícího více než 350 lidí. Přišel o obě ruce od zápěstí, byl raněn a lékař partizánského oddílu mu je amputoval obyčejnou pilou bez narkózy. Přesto nadále velel oddílu. V roce 1943 byl odvolán do Moskvy, ale kvůli následkům svého zranění nemohl plnohodnotně sloužit, stal se penzistou s hodností podplukovníka státní bezpečnosti. Jako hrdina Sovětského svazu dostával slušnou penzi a byl mu přidělen byt v Moskvě. V roce 1944 v červenci napsal J.V. Stalinovi dopis a přiložil k němu svůj v uvozovkách podnikatelský plán na téma, jak pozvednout z úpadku jeden z kolchozů v osvobozených oblastech Běloruska. Psal, že nechce být přítěží státu a prosil ho, aby ho jmenoval předsedou jednoho z kolchozů. Současně se službou ve státní bezpečnosti získal zemědělské vzdělání. V lednu roku 1945 se stal předsedou kolchozu Rasvět Úsvit v Mogiljovské oblasti, který se pod jeho vedením v průběhu několika let stal jednou z nejvýkonnějších, nejefektivnějších zemědělských výrob ve státě a pro kolchozníky komfortním místem pro práci i život. V roce 1958 mu byl udělen titul Hrdina socialistické práce. A jestliže FP Golovatého a KP Orlovského někdo z liberálů může označit za maniaky / fanatiky, za ojedinělé výjimky z celé té masy, v uvozovkách sovkového dobytka, sovok je hanlivé označení sovětské epochy, a to navzdory tomu, že se jednalo o jedny z mnoha skutečných bolševiků, tak z pamětí L.I. Brežněva o obrození je také možné se dozvědět, jaký měla k práci přístup tato masa nechvalně známého sovkovského dobytka. V níže uvedeném úryvku z Brežněvových pamětí se pojednává o pracích na obnově Záporož staly, zničené v průběhu Velké vlastenecké války, které měl jako tajemník Záporožského oblastního výboru VKPB na starosti sám Brežněv.
Usilovali jsme o starostlivý přístup ke kádrům. Cenili jsme si ovzduší partajní srdečnosti, které již v naší organizaci tehdy panovalo. Já jsem nikdy nebyl přívržencem hrubého, uřvaného, nebo jak tomu někdy říkají, tvrdou vůlí prosazovaného řízení. Když je člověk zastrašen, tak na sebe žádnou odpovědnost nevezme. My jsme nepotřebovali lidem ruce svazovat, naopak jsme podporovali jejich co nejširší iniciativu. V těch napjatých podmínkách bychom bez novátorství a aktivního hledání ničeho nedosáhli. A mimochodem řvát na lidi v pokojných a klidných dobách je už úplně mimo. Uvedu takový případ. Příklad. K montáži jsme využívali věžový jeřáb BK-151, v těch dobách považovaný za výkonný. Lidé chtěli urychlit práce, přetížili ho, jeřáb spadl a porouchal se. Když mě informovali o této havárii, rychle jsem tam běžel. Slyšel jsem křik, hluk, stál tam pobledlý jeřábník a už stihli přijet i lidé z kotlového dozoru a dokonce i z vyšetřovacích orgánů. Klid zachoval, zdá se mi, pouze Kuzmin. Teď tady k tomu kotlový dozor byl v SSSR kontrolní úřad, který byl součástí státního důlního a technického dozoru a měl na starosti dodržování předpisů v oblasti výroby a bezpečného provozu parních kotlů, tlakových nádob a zdvihacích zařízení. A.N. Kuzmin, to byl ředitel závodu Záporožstal. Takže Brežněv psal, že klid zachoval, zdá se mi, pouze Kuzmin. Žádné oběti? Zeptal jsem se ho. Ne, odpověděl mi. Spadl velice šťastně. Kdyby se to snažili speciálně propočítat, tak by se jim to tady v té naší tlačenici lépe nemohlo povést. Začali jsme zjišťovat, co a jak, a skutečně jeřáb spadl na volný úsek a nikoho nezabil, nic nezničil, ale už se začaly ozývat hysterické výkřiky. Je to záškodnictví jeřábníka i stavby vedoucího za katr. Chci, abyste mě pochopili správně, píše Leonid Brežněv. Já jsem pro přísné a především neodvratné potrestání skutečných ničemů a zločinců, jejichž vina byla plně prokázána. Ale tady, když jsem se přesvědčil, že nešlo o žádný zlý úmysl, jen o neopatrnost, jsem je požádal, aby změnili tón. Nač vytvářet atmosféru nervozity a strachu? Naopak, s oporou na pocit hněvu vyvolaný tímto nezdarem je nutné lidi podnítit k tomu, aby hledali co nejrychlejší a nejrozumnější řešení vzniklé situace. A východisko bylo nalezeno. Stavebníci použili systém jeřábů kotvených lany, takže montáž mohla pokračovat a dokonce to ani nenarušilo pracovní harmonogram. Čím by prospěl přísný trest lidem, stavbě, dílu, kterému sloužíme? Řekněme, že by tento příklad zastrašil další jeřábníky a stavby vedoucí. Kdyby však naši úderníci a inženýři novátoři začali pracovat odtud až potud, v uvozovkách, a dodržovat všechny předpisy, mohli bychom zapomenout na splnění našich šibeničních stavebních termínů. Žádná nauka o obnově toho, co bylo zničeno, vypracována nebyla. Učebnice, které by učily, jak z popela pozvedat spálené, zničené, výbuchy rozmetané stavby, napsány nebyly. Všechno se to dělalo poprvé, všechno od začátku. Sám ten úkol byl smělý a důležité bylo nezničit ducha novátorství. Bylo zapotřebí podněcovat kuráž všech, dělníků, inženýrů i partajních pracovníků.
to léto, které bylo tak horké v přímém i přeneseném smyslu, na všech úsecích údernické stavby lidé lámali obvyklé normy a tím pádem také museli i riskovat. Ale jednalo se o riziko opodstatněné a promyšlené, opírající se o znalosti, zkušenosti a dobrý kalkul. Bylo například nutné sundat ze železniční plošiny stojan válcovací stolice vážící 82 tuny a jeřáb jsme měli k dispozici 30-tunový. Na základě všech předpisů byla potřebná výkonnější technika a tak mohla pracovní brigáda jednoduše složit ruce do klína a nedělat nic. Najděte výkonnější jeřáb, doveste nám ho sem a my si na to počkáme. Lidé se však zachovali jinak. Tak, vážení přátelé, a tento příběh si přečteme až příště, protože náš dnešní čas už vypršel. Já vám nyní děkuji za pozornost. Opět si pustíme nějakou písničku, tak jako vždycky, a následuje Letem světem internetem.